Co jsem to chtěl, co jsem to chtěl. Jo. McKenzie, jasný. Trvalá kamufláž za litr. Plus 50% za bitvu. OK, let's write. Come on, bitches. Let's do this. Motherfuckers. It's true. Ty vede, já mám ty songy, co jsem vždycky poslouchal. To není ono. Když ono to bude někde tady. No a tady tohle jsem dlouho neslyšel. Days. Byl taky dobrý song tady tohle. Na. No nic, tak máme tady akorát Emila, s tím určitě nepojedu jako. Na. Pětky, šestky jsou tady, tak to je dobré. All days, days. Ne. Dvacet je ode mě. Tamperem. Krásný Krym. Jsem chtěl říct krasinsky. Zabiják jeden. Na. Take down. Copy that. Vidět ten McKenzie až 21 kiláku.
Tady máme Derflingera. Ale na ten nedostřelím, takže zkusím asi tady toho pošuka. Já na tu pizdu, tyjo, on se tady bude vytáčet prostě. Dostaneš, ty šmejde. Hm, tak to je po mně. Udělal jsem dobře, ale že jsem zbrzdil. Sice jedno chytnu, ale... Nechytnu možná, ale jo. Ježišmarja, bych do prdele. Dement. Zás po mně prostě. Je kunda prostě tohle. Tady ten se mrtvý taky pěkně sere už. Nic. Už zas letí, no. S torpédama. Točíme děla na pravou stranu. Jede nebezpečně Omaha, ale jde pryč naštěstí. No, už tady objevil šmejt jeden. Dík. Dostane aspoň ty torpéda, dement. Ty vole. Dobry.
No není to moc dobrý, ty vole. Takovej kousíček. Mamma mia. Tady pěkně dostávají, no. Ještě to pro... Ježišmarja, tady zase ten kokot. Pojď, Emile, dej mu. Torpedoes dead ahead. Tady nám vyjede Derflinger, který se začíná stáčet, takže nic. Aha, tady ještě projí díl. Do pytla. To abych se jako natlačil tady na tu skálu aspoň. Tady jsem docela dementně teď. Tady jde zapalovací Omaha, ale jde pryč naštěstí. Ta furu tak asi mě asi pohlídá. Ty letadilka, to mi tak sere normálně. Lze úplně na nervy. Ježišmarja, tady se zdemen po mě střílí ještě. No nic, já musím normálně dopředu asi jet. Já budu muset normálně vyjet a trefit tu Omahu do citadely. Tady zase je Kongo ještě. Tak to je blbý tohle. Tohle je hodně bad situation. No. Tohle
krásný, tady to, já nevím, kam se všichni podělí, ty vole, fakt. No nic, takže. A kolik nám zbývá ještě na toho Heinricha? Na Heinricha nám zbývá 50 tisíc ještě. Tak to je nadlouho, ale no. Namontovat. A let's go. La Isla Bonita. Pustíme si Modern Talking. Já jsem si nevzal ani pěti, sakra. Čaromčo, nazdar hejlerko, potvorák. Vím, no právě já jsem toto nainstaloval. Takže pak si zkusím asi to Richelieu, jestli se vůbec vyplatí jako to Xpeed, víš co. Forever staying together. Jsem psal i Peťovi, jako jo, že to teďka je v public testu, že si vlastně můžeš vyzkoušet všechny ty lodě bez expení vlastně, jakou chceš, že jo. Pětkový, šestkový lodě, no úplně paráda, takhle se mi to líbí, to lobby, jako no. Kdybych se měl vrhnout ještě na ty Američany, jako. Na tu devítkovou loď konečně taky. Tak, jsme tady s Konigsbergem, akorát sami dva. To se mě absolutně nelíbí. Takže asi to vidím jako někde doleva, za tou smečkou tady. Ten se toho prostě nebojí, jako no. You're my soul. Watch it for Charlie, where you were, low. Tak. Asi to vezmu někde na Bčko. Fuck that. Schválně si se srazíme. Já jsem to dal úplně jako na minimum. Teďka na full a valíme. Tom. Zajímavé rozestavění jsou, no. Can't you see, brother, baby? 18. Jo, já jsem se zapomněl podívat na ten dostřel opět.
Do prtháje. Tady už máme blízko, pojď, pojď. Akorát, že on je zase tam skálou, no, takže nic. Nic. Ne, ty vole, na ty letadla mám dneska prostě smolu. Mě jebne dneska z toho. Musím se ale vytočit, abych mohl dát jako lepší damage, jo. A ten se bude vrátit z té letadlovky, to... Se bude vracet, to je jasný. Ale nejde už po mně, doufám. Tak jde. Vole, ne. Tyba, no tohle ne. Tohle dneska smůla prostě. Já musím jít normálně tam, kde jich je hodně, protože... Minule tam jedu stejně jako s borcema prostě, kde jich bylo strašně moc a zase si ta letadlovka vybere stejně mě jako. A zas torpéda prostě. Normálně, kdybych mohl do té hry mluvit, tak nadávám jak svině tomu šmejdovi. To je prostě... Nechci být sprostej. Tyba, tohle už je moc, ale... Tohle už je moc, jako... To je humus tohle. Tak čus, no. Ten má ně zasedlej na mě, borec. Ne, tak tohle... To je moc tohle, jako. Jasný, kámo, dík. To je kunda. Normálně musí být sprostej, normálně, jako... Libujem. Jde mi na uloď dát. Pat Barney, nazdar, nazdar. Zdravím, zdravím. Je takovej šurin, ty vole. Že já jsem normálně dneska nešel dát Tarkov s klukama, ty vole. Fakt jo. Nazdar fiku, dneska jsem zrovna na tebe myslel, jak se máme, co děláme, jaké byly Vánoce. Ale Barney, teprve byla první bitvička a plulo se dost na hovno, protože, nebo vlastně druhá. Dvakrát po sobě si na mě zasedl někdo z letadlovky, takže mě rozmrdal docela rychle. To nepřišlo nic. Jako včera, dneska odpolko se jako dařilo, to byly dobrý hry, ale... Úplně jsem se těšil, jak dám lodě, ale...
Měl jsem jít rád Tarkov původně. A psal jsem jako, že nic, ale jestli mi teďka naserou, tak půjdu normálně Tarkov. Ale Bart jako nehraje Tarkov, ono chudák asi fakt čeká na mě. Ale Barney pak se mrknu, no, jako víš co, já to hraju 4 měsíce, takže já jako úplně se v tom ještě nevyznám, víš co, takže asi tak, ale a já co docela prožívám, tak jsou ty francouzský bitevky a německý, ten Heinrich, na ten se těším, a ten šestkový nebo sedmičkový vlastně. Tam je dobrý, že má to hydro, že jo, torpéda. Jo, jo, Francouze, jako já vím, že moc lidí to nemusí, ale já nevím proč, ale ty Francouze mi strašně sedí. Ano, co je v pohodě, dík za zeptání, ale World of Warships stojí dnes za hovno. Tak to jako jsme na tom stejně, no. Nic, jedu normálně tady doprava za borcema. Normálně se mezi něma ztratím, protože jestli mě bude sejmout zase... Jestli mě sejme zase letadlovka, tak normálně roztřískám. A bude. Díky kamaráde za follow, co ty, jak se ti dneska daří? No jasně, přesně, no, jakože vypadají dost cool, no, to souhlasím. A to maskování mají fakt jako na hovno, no. Třeba 23 jako maskování, tak to je dost blbý, oproti třeba sedmičkovýmu Heinrichovi, který má 43 nebo kolik, tak už je rozdíl, no. Jsem si právě fiku o to, říkal o tobě, co asi, jestli hraješ vůbec ještě lodě, nehraješ, protože je to docela dávno, co jsme hráli, že? Jo, no mě padaly včera v krásné citadelky, to byly fakt dobré hry. Damage nádherný a tak jako každý den není růžovej, že jo? Perimko, přiznej se, že ty seš v chatu. Attention. Občas to zapnu, ale už to není tak jako jak předtím, co asi. A nevím, jak byl vibe zase v Tarkovu, tak jsem tomu přišel na chuť. Že jsem čekal na vibe, ale... Vlastně to teďka nesedí, ten vibe, je to taky divný, ten movement tam pozměnili a je to taky fakt jako mentální trošku ten movement. Dřív se tak jako líp pushovalo. Navíc si nemůžeš kupovat dobrý věci na flea marketu, to mě taky jako rozsere. MP5 jako hrát takovou spíš v základu, to je hrozný. Jsem byl zvyklý si tam dávat jako na to dobrý věci. A teď nic. No vidíš, Barney. No přesně tak, Verunko. Hm.
Jo, jako víš co, fiku, pro mě to taky není úplně jako, že bych řekl, jo, Tarkov je bomba nebo něco takového, ale tenkrát, když jsem to viděl u kámoše, prostě jak tam byli v baráku schovaní a oni si zapomněli jako nočňáky a baterky a teď tam viděli jakoby naproti v baráku, jak tam borci asi pětičlený to byli. Pět borců aspoň, že tam probíhalo, no. S baterkama, tak to byly takový jako fakt docela strašidelný. A je to takový zase něco jiného, prostě, že tam jdeš s tím lootem a máš nervy, aby si vůbec exitnul, jako. A ale teďka ten vibe, jako nic moc. Co Barney, ty hrál Starkov, nehrál Starkov? No a těch cheaterů to máš pravdu, hlavně na těch chlapkách, to jako to je něco otřesného. Jako člověk se tam vybaví ty vole dobrý věci jak svině a pak tě borec prostřelí přes zeď, kde nemůže tě jakoby normálně prostřelit, tak GG no. Ještě kam je dal ty vole? Tady objedem takhle pěkně zprava. Jasný Barney, no jako já to vždycky říkám každému, že kdo mi tak třeba psal, jestli bych to doporučil a tak dále, se tady hodně lidí už docela ptalo. Jestli jako seš, nebo by tě bavila spíš taková pomalejší hra, protože to tempo je tam taky pomalejší. A je to spíš tak jako o tom lootění, jo, že fakt jako lootíš, prodáváš ty věci a tak dále a ne každýho zase tohle baví, no. Což taky chápu. Je tě ve slevičce, no. Ale jako tu drahou verzi, abych měl větší stežku a větší jak se to jmenuje? Tím je to úplně vypadlo. No větší ten, kurva. Lalala Kala 23, fungujou, no. Nefaká ti to, jo? Jasný, Barney. Ta už si dostřelí, to nic. Ani do hry, jo? To je hodně divný, no. Je teda pravda, že jak jsem to zapínal, než jsem začal streamovat, tak se mi to docela dlouho načítalo jako hra. Vůbec jako, než se to přihlásilo. Ale jinak jako pohoda. Jo, takže Barney, jenom abych to dořekl, prostě je to pomalejší ten Tarkov. Je to hodně očekání. A hlavně je to občas fakt jako na vyskočení do okna, protože když si vzpomenu, kolik mě tam vykempilo lidí prostě, tak je to na zblití. Málo lidí prostě se bojí to hrát, jako pushovat, jo, jít do fightu. Radši tě každý jako vykempí, což jako já jsem třeba zažil normálně v rezervách, je taková jako mapa, kde je to fakt takový trošku drsnější. Jsou tam i raidři. Tak jsem normálně zažil, že tam bylo celý trio. A já jsem tam byl solo. A byl jsem tam asi 10 minut dole. Oni tam byli zavřený normálně v kanclech. Měli detektory automaticky. A já jsem měl poslední dva zásobníky do kalacha. A čekal jsem pořád, otevíral jsem dveře, oni je to zavřeli.
říkám, ty věci až prděle. Oni už musí vědět za tu dobu, za těch 10 minut, že se nám prostě sám, jako, že nikdo jiný tam není. Tak jsem se pak nasral. Říkám, ty vole, já mám víc věcí bez tak než oni a oni mají strach, aby nepřišli prostě o ten vektor, víš co? Nic, normálně jsem se nasral, vlítnul jsem tam. Jeden tam zrovna vyběhl, tak jsem ho hned postřílel, byl dead. Okamžitě dostal hlavu. A ti dva byli zase zalezli, jeden dostal ode mě ještě pokropíno taky. Tak začal healovat, ne? A začal šít prostě. Tak se šil, já jsem přebíjel. A borec tam prostě svítil baterkou z pravé strany a hlídal toho, jak šije. A já jsem tam vlezl. A jako taky jsem měl zaplou baterku. Nakonec jsem ho teda ustřílel. Ale borec to stihl jako došít, no nakonec mě zabilo. Ale to byla hrozná škoda, jako. Jo, ale to je prostě ta situace, jsou tři vs. jeden a stejně oni mají strach prostě fightit. Říkám, pane bože, o co jim jde? Ale teďka oni chtěli, aby to bylo víc hardcore, tak prostě na free marketu, kde si můžeš koupat výbavu a tak dále. Tak hodně věcí dobrých zakázali a to můžeš jedně buď najít, nebo najít z těch raiderů a tak dále. A nevím, no, ten vibe mě fakt moc jako nesedne teď. Sice jsem už 20, ale od té 20 už jsem to tak nějak jako přestal. Protože většinou na level 20 to už jsem měl tak jako aspoň 20 melounů a mám tam 2 miliony, takže hrůza. Jasný Barney, no. Jako mě třeba solo nevadí, jako takhle hrát, jo, a Tarkov mě bavil možná ještě více i solo, protože dostkrát jsem pořešili trio i duo, takže nebyl důvod jako hrát třeba zase až tak úplně se spoluhráčem. A když se podařilo fakt třeba vypnout 2-3 týpky sám, tak jako máš z toho takovou velkou radost. Než když mě kámoši, my jsme byli normálně ve čtyřech a ten jeden dement prostě ty vás jsem zabil to jedno PMCčko, borci, on je dead, říkám, tak jasně, že to zabili jsme čtyři, tak si víc dovolíš, že jo, jako na něj. A chudák jako nám dával záda, utíkal, tak jako ho sejmul a byl z toho úplně vycákaný. Berenko, co ty, co děláš? Pověz nám, co pěknýho děláš. Time after time. Jsem moc daleko teďka pořád. Tak jsem rád, Kiku, že jako štědrej den si sužil, že v pohodě všechno, to je hlavní. Tyva, teď si teď ani neťuknem. Jo, takhle. A co hraješ za hry na mobilu? Acknowledged.
Do pitla, tady je torpédoborec, ty vole. Fucking hell. Dneska se flákáš. Pomaríny. Já jako něco bych třeba na mulu i hrál, ale nevím vůbec co, víš. Nějaký typy třeba. No, borcovi jako s Leonem se taky tady moc nechce vyjíždět kvůli tomu torpédoborcovi. A mě jako taky moc ne teda, no. Tady bude někde zalezlý za to. Torpedoes to starboard. Jasný, ty vole. Torpedoes astern. Tak to nadsouváme, ty vole, zas. A co fiku dneska, byli jste u rodiny, nebo někde, nebo u babčuli? Jo. Rozumím ti, rozumím. On je tamhle vlastně, jo. Se teď vůbec nedívá na minimapu. Doma jo, tak to jo. Jako Danny taky na to sere, ty vole, on normálně začal hrát zas už copka. Hrozný. Nevím, jak může hrát takový odpad. Kdyby to nespojili s těma Black Opsama, tak jako mě to nevadilo, ale... Otřes. No, tak to je nejlepší, že? Se vytoč. Tu. Ještě dva torpédoborci, to není vůbec dobré. Já se taky pěkně můžu zrušit, jako. Co je red? Jak kdybych to neříkal dost. Tady další, to mě zruší taky asi. Nevříti. Tam úplně vyčkává. Torpedoes dead ahead.
Torpedoes, dead ahead. Torpedoes, dead ahead. Torpedoes to port. Ekunda prostě. Torpedoes to port. Torpedoes to port. Tak nic. Už jsem se nemusel ani namáhat. Pam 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 pam. Verunka je tak krásná slečna. Jsem fiku rozjel Němce. A 777%. Ale ne Liona. A to je jedno, tak to bude nachystaný potom, ale... Mackensen. Ignores me. Jako těším se na toho Heinricha, na to torpédo, víš co, Hydro má úplně parádička. Jsem si tam jel za skalkou, ne, nebo ne, za skalkou, před skalkou. Zapl jsem hydro. Do toho Mackensena. A jednou objevený torpédoborec, tak jsem hned vystřelil a bylo. Byl dead. Bych tam normálně neměl to hydro, tak dostanu torpéda a jsem prdeli. Že by sklidně mohla Verunko. Ignore me. Jo, vlastně, jo. On už má i desítky a všechno, ne, vlastně. Jako je to hrozný rozdíl, protože třeba i ten Kansas osmičkovej, tak ty salvy letí strašně pomalu, ty, a tam musíš nadměřovat jak svině. Jsem normálně vystřelil jenom na nějakých, já nevím, si 15 kiláků. A to než doletělo do toho vršku, teď najednou ještě z vršku teprve dolů, bo než dávno byl na konec mapy, víš co? A... Hroznej nezvyk, jako no. Šmara tady zase ty vole výsadkový to oddíl prostě jenom ve třech. Šest až osm, jo. A rankedy nehraješ, jo, když tam má desítky. Co aspoň získáváš potom věcičky zase. Ty hvězdy a takový. Na kamufláže speciální. Jasně. A on ti to teda úplně nechal, jakože už to nehraje, jo, tak... Nebo ti to spíš jenom jako půjčil, že prostě můžeš zkoušet. Roger dead.
No jako... Chudák Repuls tady s Pensacolou vydal, no tak tady budem teda jako... By neplakali náhodou. Počkáme chvilku, jestli se někdo vynoří. No Verunko teda. Ale nebudu mít taky dostřel na něj. A takhle. Už 10 let, no víš, jak to utíká všechno. Já jsem rád mám s jedním kamarádem už jako taky hrozně, hrozně dlouho. Už asi od 4., 5. třídy. No ale naše cesty se rozdělily, no, už kámoši nejsme. Jdem potom Fipsovi. Ještě tu omahu zkusím. Že by citadela? Ne, ne. Chtělo to jako trošičku víc ještě přestřelit. To zrovna nelechtalo. Tak nic, on už se vytáčí. Si říkám celou dobu, ty vole, kde je ten můj tým tady. A on tam zbyl chudák sám už ten Repuls. Tak nic, tak jdem pryč, no. Vlastně, že tady moc jako nevydržíme. Nás odsud vytlačili. Jaká rabi, ty vole. Jedem tady pomoct klukům. Takže nic to nevyšlo. Tyhle takový kousky prostě tak nesnáším.
Něco málo, no. Musím normálně zlepšit ten dostřel. Že to je strašný. Come on. Jsme tady trošku nečekali teda. Ty vole, ještě z těch zad zas. Děláš si ze mě srandu. Nazdar. Enemy cruiser founder. Night train. Enemy battleship sighted. Jo, my už jsme zas tři, to je hrozný. Se málo přestřelil, málo, fakt málo. To je bída. Se nemůžu moc vytáčet zatím. A už jsme poslední dva. To je blbé. Sorry, Ise, ale nepomůžu ti. Mně se docela plní ještě jako... fiku, děkuji moc krát. Děkuji moc krát, šéfe. Díky moc, kámo. Děkuji moc krát, hoďte mu tam aspoň srdíčka, chatu, please. Jak jsi nastavil ten odstín té hry? V OBSku. Ale i ve hře přes AOC-ko, přes InVideo. To mám pro sebe, ale na streamu to vypadá jako přes filtry jakoby v OBSku, víš?
Tyhle, pojďte, ty torpéda musíte dát. Boom, pojď. To by dost pomohlo ještě, ale to jako už prohrajem, ale... No, to je jasný. Škoda, no. Borec se snažil, co to šlo. Díku, díky za druhý měsíc vlastně už, šéfe. Normálně by mě zajímalo, kam se podělí. Byli tady blízko a... ani hydro jako nic. Jako na mapě jsou tady to, ale... jsem je tady viděl jako takovou... takový kousíček. Ale on si jenom čekal. Už se vytáčí. Máš podělu, ty hajzle. Ale no tak, chlapci. Se nedělá, ne? Main turret critically damaged. To nic jako ne. Citadela sice vyšla, ale... nezmůžu nic. Pojď aspoň ještě hit. Skoro, kdyby jsme byli asi dva ještě, tak možná to jako třeba uhrajem, ale... ale GG jako teďka game. 4 citadelky, 2 zničil. Docela spokojený. Jo, teďka se jako to zadařilo, no, akorát škoda, že... ten náš tým byl tak divně jako rozestavený celkově stejně. Tak, hodím tohle. Není špatný ten Mackenzen. A počkej, bojáme, podíváme. Jako to samozřejmě záleží na tobě, že jo? Jako já za to uhlí, kdybych si měl vybrat. Počkej, co tady vůbec nového? Dárek od Ježíška. Díky mnohokrát. Cíle, 1070 uhlí mám, ale... no. Kolik máš uhlí? Teď jsem to chtěl říct, Moskva. Jako mě hrozně láká tady ta Care Sarge. Ale záleží, kolik máš uhlí, že jo? To já nevím. Záleží, jaký hraješ. Už máš určitě asi desítky, co? Hvězdné žetony, na co to je, kurník? A jo, tady na to, pane bože. To je taková trapárna docela. With your eyes. Asi jo, asi ta Moskva jako no. Záleží, co tě taky baví, jestli křižník nebo jako bitevka. Nerozumíš?
Já teda osobně bych asi možná šel do toho pomernu, jako no. Ten vypadá jako docela brutálně. Ale maskování 22. Máme šestkový, pětkový. To samozřejmě záleží na tobě, že jo, třeba torpédoborce to vůbec nehrajou absolutně, to mě jako ani nějak jako neláká. Ani mě to nebaví ty torpédoborci, ale sere mě to hrozně, když to jde proti mě, to je úplně otřesný. Říkám, no jako Marco Polo taky není špatný, jsem viděl hodně, že se hraje v rankedech, jako že to je fakt dobrý. Karno taky nevypadá špatně, člověče. Obratnost 52 dokonce. Já teda bych asi šel do toho pomernu, kdybych si takhle měl vybrat, tak asi dám přednost tady jako před tou americkou, tady tou letadlovkou, no. Teda letadlovkou, bitevkou, ale ono to je skoro tak jakoby braný jako letadlovka, no. Ale ten pomer, no on má, mám pocit, jo, nemá ty torpéda. Ale má zase hydro, víš co? To se hodí takhle na blízko, jestli tam není náhodou někde torpédoborec. Hrozně dobrá věc, jako podle mě. A nebo jak celo fík, no, Moskva. Come on, get up and fight. Jdu se pát Verčo, co zpsala pěkného. Se načtí. Come on, get up and slide. Ale fíku, jinak některý den klidně můžeme to zahrát třeba, jako kdyby chtěl. Dobrá, dobrá. Tak třeba zítra nebo v pondělí, zítra nevím, jak to budu stíhat. Dobře, dobře, tak však klidně napiš na Discord a jak to budeš jako chtít provést, tak klidně napiš. Ti potom hodím přístup přímo na live, nemusíš pak ani jako to, rovnou se můžeš přidat, až budu hrát a budeme spolu domluvení a nemusím tě ani přesouvat, víš co. Dobrý, normálně ta červená liška vypadá ale fakt suprově. Jsem to tenkrát asi třikrát pořád měnil různě. Trošku jiný lišky, ale tohle si myslím jako, že vypadá nejhezčí. Ten badge. Jasně, jasně, jasně.
Možná jsem měl jet s něma tam asi, ale to je jedno. Srát na ně, já jsem měl normálně to. Minule mě jich bylo líto, tak říkám nic. Pojedu tam a oni ještě ne. Že potřebuji jako podporu, tak jako že provedu, ne, a jdu tam s něma prostě podpořit. A teď jsem nahitoval tam asi dvě lodí, prostě už měli strašně málo. Možná tak něco kolem čtvrtky. Křižníci to tam byli a jedna bitevka, ta už jako pak byla sejmutá teda. No ale já jsem tam byl pomoct, tak jsem tam nahitoval ty lodě a hituju a normálně se otočím, tyhle borci jdou úplně pryč. Nechali mě tam úplně samotný, jo. Tak pak jako jsem se otočil a jedu, ale už jsem dostal prostě dozad, neskutečně. Mělo být pěkný. No. Čekal jsem to lepší, ale... Každopádně se radši už vytočím, protože... Nic jako jo. Tak to nechápu teda. A kam jedeš? Borec normálně zastavil a rozmyslel se, jestli má pokračovat v jízdě nebo ne. A nakonec mě do toho ještě vyjede. A co Fiku, měl z kapra? Já miluju jako ryby, ale kapra teda vůbec. To stejný třeba i rybí polévku, to... Ne. Jako mělo by to tak bejt, no. Ale fakt jako miluju ryby, ale kapra to ne, no. Ten je daleko. Prostředím tady má takhle, že to přeletí. Asi ne. I když... No.
Nejsem si jistý. I když asi jo, asi by to proletělo na něj. Ale jsem vlastně spotlej pořád pro něho. Ty vole. Já jsem byl... A tak, vytáčej. Tady do toho, jak se dostaneš, to se tak debilně z toho vyjíždí prostě. Konečně. Tady ten to má spočítaný, jako to je jasný. Verčo, co ty vůbec měla na štědrej večer? To se tě asi ani neptal. Zase jsme jenom 4 lodi, já to nechápu. Asi nevíde. Se zrovna vytáčel už. Máme úplně stejný, jo, bychom si rozuměli. Šmara, vytáčej. Tak ty mě teď sežerou. Asi to nemá cenu. Šmena, ty sekundárky ho dostřílí nebo nedostřílí, ty vole. Nyní stejně musím uhlasit, ale... Problem solved, sir. The ship is on fire. The enemy is about to win. Jo? Má to na to vliv, jo? Tohle už je konečná, to je jasný, ale ještě aspoň jeden výstřel, šup. Seagark. Hm.
Ten Heydrich vypadá dobře. Jo, takhle. Páme se na jeho konec už. Chudák. Bylo škaredý jako. To nemuseli být na něj tak jako hrubý. Až takhle úplně teda nemuseli jako no. Já právě taky ne, fíku, no. Ale asi jo, asi to má vliv, víš co. Já třeba Barney nevím vůbec prostě, jak mám označovat lodě, na kterých chci, aby ten můj tým jako viděl, že mají střílet, víš co. Kolik zbývá? To nestačí asi to, co trlo dát na ně, ne? Protože když jsem hrál s Danem, tak jsem to udělal a on nic stejně jako neviděl. Pa, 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 pa. Se mnou chtěl hrát jeden klučina. Zdarec, ten Warships má 45 giga. Tak já to stánu přes noc a zítra večer nebo odpoledne můžeme dát, jestli bys mohl. Akorát mám celkem velký problém. Rozbil jsem mi mik od sluchátek, takže mi vůbec nejde rozumět. Takže bych mohl jedině hrát bez miku. Ale kdyby si mi něco říkal, tak bych měl puštěný stream. Cením, ty vole, cením. Jo, no. Thanks. A co Barney třeba i Apexy nebo tak? Nehrál jsi? Apexy jsou dobrý, ten ranked systém je tam hrozně baví jako no. Jednu dobu jsem to hrozně tryhardil. Pak jsme hráli s klukama ještě ranked arény, ale mě se tam načítali i kámošovi blbě ty pointy za tu výhru. Já jsem měl třeba 8 kilů a měli jsme výhru a dostal jsem třeba 15 bodů a kámoš dostal třeba nevím 40, 50. A to neměl ani jeden kill, takže to měli nějaký pojebaný. Apexy jsou dobrý jako no. Abych řekl, a souhlasil bych i s článkem, co jsem četl, že nejlepší Battle Royale hra je Apex právě. Tak s ním jako docela souhlasím. Hmm.
Nevím, se jdem na to Ačko a... A ještě přemýšlím, jestli ty Apexy mám zapnout, nebo nemám. Těžko říct. Barney, kolik máš vůbec lodí? Někdo mě tady v chatu psal, že má 400 nebo 399, ty vole. Nějak tak. Mazec jako no. Tak 200. Tak co Verenko, co děláš zajímavý, jo? Nespíš? What's this? What's the soul? What's the soul? Tak dělej. Many thanks. Proč ne? Už to začíná, ty vole. Penetration. Chápu, chápu. Už to chce po stýlku, co? Torpedoes to starboard. Ta strana je torpédo, bude zase tady ve smouku. Detected.
Aj, aj. To dostal teda, ty vole. Byl výprask tady tohle. Ke dnu. Šprdíme to, jako budu sejmutej hned. Že on to vyuhloval nebo co, že on nic netrefil, jenom jedna nebo dvě. Když. Škoda. Bylo těsně. Ta-da-da. Torpedoes to port. Borec, no nezdar. Torpedoes to port. Torpedoes to port. Přímo do prdelky. The ship is on fire. Problem solved, sir. No tak lepcí. A. Myslím si, že to ještě stínu, tak nic, no. Škoda. Byl dobrý úhel, ale... Čeká na to prolítlo ještě, aha.
To jo, no. Ona mě nemíří. Tak dělej. The enemy is about to win. Vlastně jak vědu, že budu dát, ale... Co už. Problem solved, sir. To jsem si všiml jako no. Občas jako fakt to je hezky trefený, nebo trefený, vystřelený, ale jako nic z toho. A pak jsem se díval na recenzi jedné bitevky jako německé a taky tam říkal, no, že jako jsou hodně dobrý, ale občas to tak jako letí, jak se to jako tomu chce, no. Je dobrý ještě, že už je sestřelený, tak už mít tam. Co na Amerikáno říkáš? Dum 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 dum. Šmere zase takový kousek. Když ten už je zrušený, je to dobré. Ten taky, tak to byla hodně rychlovka jako. Ta rychlost mě u nich docela štvala, no, s tím Kansasem, jak jsem hrál, tak to než vůbec se rozjede, tak už jsem dám pod vodou. Ty Francouzi jsou taky rychlejší, to stejný italský, že jo. Francouzi vím, že nejsou jakoby tak odolní na těch bokách, že jo, ale jsou sexy prostě. Ty lodě prostě mají takhle jako hezky, no. A no, to si už dostřelte. Jo. Kvůli tomu jsem to jako expil předtím. Kvůli těm sapům červeným. To je lahoda.
Prejdím dneska už na Tarkov, normálně teďka to dojedu. Čtvrt na jednu, budu si ještě něco pustit pěkný asi. Nějakej filmeček. No pěkný, ono to skončí, takže si pustím nějaký horor. A loďky zítra nebo Tarkov? Ty brďo, Myslíš, že ty kontiše, jak tam kupuješ ty prémiovi, tak si fakt jako se to vyplatí kupovat, že tam padají dobrý ty lodě nebo tak? Nebo kolik toho musím koupit, aby vůbec jako to bylo něco dobrý aspoň. Kámoš říkal, že kupoval, já nevím za kolik, jestli za dvojku, jaký ty kontiše. A nic teda jako no. Na tisíc ještě. Kde pohodka? Kde pohodka, lahodka? Trr. Georgi a hodně prémiové účtu. X-kový, jo? Tak to je dobrý. No nic, zdravcený čete. Děkuju moc krát ještě jednou za seba. Díky moc, vážím si to, šéfe. Tobě Barney, díky za follow, že jsi tady s náma dneska pobil. Zabijáku. A uvidíme se dneska v neděli večer, buď u lodí nebo u Tarkovu, uvidíme, co budu mít náladu, ale spíš asi ty lodě. A fiku v pondělí teda tak nějak jako s tím budu počítat a zapařím asi. Takže se mějte krásně, skládejte básně, dobrou noc a čusáček.